to duní ze všech stran. Zpívá stadion, síly zbrojovák povstaň. Věřím, že se vrací zbrojovka. Pocity nejlepší. Ne, tak dobrý, důležitý, že jsme vyhráli a ještě to tam spadlo a jsme šťastní za výhru. Já bych hodnotil úplně celý ten zápas, tyjo, je bomba. 1-0 jsme vyhráli a jsou strašně moc spokojený. Bylo jedno, jestli 2-1 nebo 1-0, prostě jsme chtěli vyhrát a vyhráli jsme a teď se musíme začat posunovat. Jak tabulkou, tak bodově a začat šlapat. Zní to srdce v nás, Bože bránu naši chráň. Se vrací zbrojovka.